první Němčice. Doufám, že se mi nestane to, co jsem toho chtěl jsem. Nemůžu to takhle zesporat. Radši chvilinku počkejte, ať si to předávající rozmyslí, jestli máte všechno. Tak, druhé místo, Buřanice. Tak kluci, nepoperte se o toho. Gratulujeme, samozřejmě. Tam se ještě něco jde. Příští rok zase. První místo a družstvo mužů z Markvarce. Takže prosím vás, gratulujeme všem a samozřejmě potlesk. Dali jsme všechno, je to v pořádku, tak a můžeme ke kategorii Pražské hasičské ligy.